Proč byste měli nominovat na ocení Český Goodwill? Protože máte šéfa nebo šéfovou, která je férová a spravedlivá. Protože firmu, kde pracujete, vedou manželé, kteří do ní vkládají celý svůj život. A nebo jednoduše proto, že dneska chcete udělat dobrý skutek a potěšit někoho slovy vážím si vás a oceňuji vaši práci. Tak do toho. Karma je zdarma a nominace na firmové Oscary taky. Ocenění Český Goodwill. Ocenění pro firmy, kterých si lidé váží. Nominujte na www.českygoodwill.cz.